začali mít ty šachtové hroby. Jo. A podle toho prostě nákresu z Kerla, to je ten plánek, který on tady udělal bezprostředně v tom únoru 50, tak to je ono. Jo. To znamená, oni začali tam vzádu, tou šachtou v roce 43 a jeli takhle. 1, 2, 3, 4, cik-cak, jo. Tady ještě zajímavý, on tady hned tehdy napsal, do šachty se vejde 40 beden, T byl v druhé řadě předposlední, to je 19. číslo celý 16, jo. Jak kdyby prostě to podvědomí, toto estébácký podvědomí jako nazvalo i tu šachtu celou, jo. Číhošťský kněz Josef Toufar zemřel 25. února 1950 ve věku 47 let po měsíčním brutálním vyšetřování, nařízeném z nejvyšších míst tehdejšího režimu a prováděném příslušníky komunistické státní bezpečnosti. Byl nucen k falešnému doznání, že při kázání podvodně hýbal oltářním křížkem. Já vím, že ten Toufar je u zdí tamhle dole. A u čtvrtýho stromu, to si pamatuju. To je druhá vrst, to je druhá... Teoreticky. Hodně méně je tu, v obou případech. Tady je jeden. A zajímavý je, že leželi cik-cák. Bych řekl, že bylo kvůli rakvím, že se to zešiřuje, aby se tam vešli. Jo. Ten zevní tylní hrbol je obrovský. Takže to bude mužský. Tak teďka opatrně. Amen.